Mně to přijde až směšný, takový ten boj proti rouškám. Ti lidé někdy mají pocit, že opravdu spolkli šalamou novo lejno. Teda jsou země, kde i ve 14 ještě se leze legálně obcovati. Jako lékař, sexuolog a psychiatr působí přes 50 let. Část života se věnoval také politice co si myslí o genderové vyrovnanosti Češích jako sexuálních loudilech nebo šílencích a o politicích jsou normální? Na to nám odpoví náš dnešní host, docent Jaroslav Zvěřina. Dobrý den. Dobrý den. Pane docente, často teď se hovoří o množství pohlaví, 34, 56 pohlaví. Co si vy o tom myslíte? Není to spíš nuda anebo e, rozpor v tom, kam patřím? To je nesprávný výraz. Pohlaví jsou dvě, mužské a ženské. Jenže moderní, takový ten progresivistický vývoj ideologicky v těch moderních, řekněme v té euroatlantické společnosti, vedl k tomu, že se začaly prosazovat nejrůznější takzvané sexuální menšiny, které buď vymýšlejí nebo, nebo prožívají nějaké úplně jiné identity, než jsou tyto dvě základní. Ale to nejsou pohlaví, to, co, o čem mluvíme, to jsou ty gendry. Gender je ten subjektivní pocit, že jsem jiný než ti ostatní a patřím do nějaké skupiny, kterou si můžu vyfantazírovat. Poslední sociologický průzkum na toto téma, americký, který jsem viděl, měl 35 těch genderů. A náš profesor Weiss jednou spočítal, a je to už asi dva, tři roky, spočítal v literatuře odborné, že těch genderů, tedy těch různých jako více méně smyšlených identit, nebo identit, kterým ti lidé věří, je a přes 300. Což se mně zdá trochu zbytečné, protože jaksi pro normální lidi to je nepřehledné, řekl bych. Vy jste taky psychiatr, nesouvisí tohle spíš s psychickou otázkou? No ne, to je psychický, to samozřejmě vůbec nemá nic společného s biologií lidského jaksi, druhu, to ne. To je vysloveně nadstavba těch ideologických všelijakých sekvencí a koncepcí. Já si pamatuju, když probíhala v mezinárodním sexuologickém hnutí někdy tak před 90. lety ještě, to jsem tehdy byl ve výboru světové sexuologické společnosti, tam jsem se dostal někde v Brazílii na nějakým kongresu, asi omylem, protože nevím, já jsem tenkrát tomu ještě moc nerozuměl. Ale prostě tehdy se to teprve začalo tvořit, protože začaly fungovat sexuologové, vědečtí sexuologové, kteří říkali, že ta sexuální identita není vrozená, že to nemá s biologií nic společného, že sexuální identitu si prostě vytváří ten člověk od dětství, prostě do toho dospívání a podobně, že se tomu sexu učí. Já se obávám, že tahle pavěda funguje pořád. Protože ti lidé opravdu dneska začínají věřit tomu, že mužem a ženou se stáváme, protože si to vymyslíme nebo že se to naučíme. Ale to není pravda. My máme už jasno v tom, že homosexuálové a heterosexuálové to mají dané. No, to snad narodí... nebylo nikdy pochy. No, řada lidí si ještě dneska myslí, že to tak není. A teď tady máme přesně ty gendry, aniž bychom se tomu vysvívali. Co má člověk hmm. udělat, který si není jistý tím, kam vlastně patří? Má přijít za docentem, zvěřenou či za jiným lékařem, odborníkem, anebo si má. No, chvilku jednak rozbíř. může přijít za sexuologem, týká -li se to sexu, hmm. ale to většinou potom je spojené s nějakými deviantními programy. Teď je otázka, jestli je to v tom smyslu, v tom, v tom způsobu, jakým se ten sex realizuje, nebo je to ve výběru partnera nebo partnerky a to jsou věci, které někdy... Já znám lidi, kteří celý život prožili v panické hrůze, že jsou devianti. Až tak. Sadomasochista nebo tohle. A tenkrát se ještě za deviaci považovala homosexualita, takže... A to se i dneska vyskytují hoši. Ženy jsem teda nezažil, ale hoši, kteří přijdou, a já mám strach, že jsem homosexuál. Já říkám, no a co vám na tom vadí, tak jste nebo nejste? No nejsem přece. No tak proč máte strach? Takže to jsou úzkosti nebo takový ty kompulzivní, což jsou psychopatologické stavy. A já se obávám, že některý z těch 320 identit jsou podobně smyšleny. Ale jak přijde ten člověk na to, že má strach z toho, že je homosexuál? Co, co mu na to řeknete? Vlastně jak Nemůžete na to nic, on ho nedefinuje ten, jemu, jemu vadí to, že by mohl být. Aha. On nedomýšlí žádný prakticky škody, který by tím získal, nebo co by ho to stálo, nebo já nevím, co tam může. Ne, pro něj je ta, ta, ta role prostě nějak nepřijatelná. No ale to je spíš otázka taky. Tam už bych mohl říct, že tam může v souviset to taky s výchovou a s takovými dle věcmi. To jistě ano. Přichází třeba takový lidi více z věřících rodin nebo z nějakého prostředí? Ne, nebývají ne. to žádný takovýhle, jako to často člověk má tendenci, hmm. když třeba nějaké extrémní názory na sex, že, tak máte pocit, že by to mohl být z nějaký ty rodiny, která to hodně... Ne, ne, málo kdy. Já neznám lidi z těch křesťanských nebo židovských ortodoxně rodin a podobně, kteří by byli nějak tvrdě proti jako protokovit ten restriktivní přístup k těm věcem. To je fakt. No ale pak jsou takový velmi, velmi, řekl bych, až podivní lidé, jako nedávno mě jeden pacient říkal, že on od mládí má rád takový ty jak se tomu říká, na půl lidi, na půl zvířata, takový m, libuje si v jednorožcích, který mají koňskou hlavu a a, a tělo jako mužské. Toho vzrušuje takové, takováhle bytost. Mm -hmm. A k ním, že má takový speciální emoční vztah, Zatímco ty normální lidi pro něj jako nejsou tak úplně eroticky zajímaví. No. To jsou takové skupiny, které mají fetišistický sexuální vkus, řekněme, nebo orientaci. A to je někdy problém. No. Přijde pán a říká, pane doktore, hrozný problém, mě zemřela manželka. Já říkám, no tak to vám ještě není tolik, jste 50-letý člověk, tak si jistě najde. No jo, ale kde ji mám najít, takovou manželku? A říkám, počkejte, na co hledáte? Říká, potřebu partnerku, která má silný boky a silný nohy, stehna. A on říká, no já jsem přišel sem do vašeho sexuologického ústavu, jestli byste, nám, jestli byste mě teda takovou partnerku nenašli. Tak jako nějaký katalog třeba. No já jen. jsem říkal, no poslyšte, my tady nemáme seznamku, takže nemůžeme sloužit. <laughs> Nevím, jak dopadl, jestli našel nebo nenašel. Co si myslíte o seznamování na seznamkách? No, to je velký problém moderní doby. Vůbec sex na internetu a sex na těch moderních médiích, na seznamkách, na všelijakých těch sociálních e, sítích, to je velký problém, protože Ono, tak když jste mluvil o tom seznámení, tak tam je to problematizováno hlavně tím, že ti lidé, když spolu začnou komunikovat, tak o sobě vlastně nic nevědí, anebo vědí jenom to, do čeho se jako stylizují. Hmm. Do čeho se stylizují tak, že třeba lžou, že a <laughs> vědí, je jiná. Dělají se zajímavějšími, než jsou, a podobně. Takže pro ně někdy, nebo často poměrně tak, jak já znám ty, že dneska je to běžný, to, když se ptáte takhle v ordinaci lidí, jak se seznámili, když tam přijdou spolu třeba mají nějaký problém s plodností nebo s tím sexem, tak kde jste se poznali? No na internetu. To je skoro polovina těch lidí to takhle řekne. Oni říkají, že nemají čas, že ta doba je taková, že nemají čas někam chodit ano, a proto teda... A uslednou... tohle je rychlejší a efektivnější, ale oni nějak nevidějí ty rizika to. A ty zjistějí často, až když se sejdou. Protože, Máte nějaký takový extrémní no ja. případ, kdy, kdy se něco takového stalo, kdy toho obalit, nebo aspoň jeden litr? No, takže si lidi stěžovali, že to prostě nedopadlo, to se, to se stává často. Hlavně takový mladí dospělí to mají, zvlášť takový ti, kteří se obtížně seznamují, mm -hmm. kde to opravdu je znouze, že vlastně nedovedou navázat nějak ty styky. A ti si často stěžují, že byli hrozně deprimováni tím, jak nakonec ta partnerka vypadala, nebo co jim říkala, nebo co ten partner vlastně byl zač a podobně. No a potom druhá věc, která je, myslím, u ty internetové erotiky důležitá, že ten člověk se ocitá v takovém virtuálním prostředí, kde má dojem, že je dovoleno všechno. Teď se tam začnou pěstovat takový ty sextingové komunikace, jak se tomu říká, výměny erotických myšlenek a erotických fotografií. Pak to přijde někomu do komu to přijde nemá. Pak se to všeli jak pak se tím vydírají vzájemně a podobně. Ale to je dneska velmi oblíbený. Já dostávám, no, kde se s tím setkávám nejčastěji, tak je v, v, v takový ty forenzní sexuologii, protože dostáváme třeba záznamy komunikací, podvodníků, kteří se snaží zblbnout malé děti nebo nezletilé dívky, většinou taky kluky někdy, ale víc těch obráceně, víc na ty dívky. A tým lžou teda, jak můžou, a když už potom získají od nich nějaké intimní fotky, tak je vydírají, protože jim říkají, jestli mě nepošleš ještě tohle, tak prostě já tam to, co jsme udělali, tak pěkně pošlu tvým spolužákům nebo učitelům a rodičům a podobně. Takže to je velký problém. No a problém je taky v tom, že tato generace těch mladých, kteří už vyrůstají za těch počítačových poměrů, no tak ta je vystavena obrovskému tlaku erotických materiálů, tedy pornografií. No protože já, mně se líbí, že jako zákon bojuje proti dětské pornografii, protože dětská pornografie je zobrazení erotické osoby, která je mladší 18 let, což se mně moc líbí, protože vy s osobou 15 letou můžete obcovat, ale když si vyfotíte jeho zadek nebo její zadek, to je jedno, tak jste držitelem dětské pornografie. Což mně přijde velmi nelogické. To je ale hlavní je, že nikdo nebojuje proti dětské pornografii na počítači. A to je nejhorší, že tomu je vystavena i mládež. Naprosto nekontrolovaně, protože nikdo z nás nemůže za dětma sedět a sledovat přesně, na co koukají. No. Jak jste mluvil o tom paradoxu, že vlastně sex ten člověk může mít od 15 let tyhle věci jsou až od 18. Nemělo by se to nějak zcelit? Přeci jenom mladí no, lidi jsou dneska se jinak. O to jako sexuologové mezinárodně tehdy jako snažili. Ono to totiž vzniklo jako evropská direktiva o boji proti dětské pornografii. A když přišli s tímhle návrhem, tak nějaký francouzi přišli s tím, že to je přece nesmysl, protože jednak teda jsou země, kde i ve 14 ještě se leze legálně obcovati, a jednak, že těch 18 let jako nemá logiku teda z tohohle trestně právního ale nepovedlo se to. Já jsem tenkrát sám psal v našim evroposlancům, které jsem ještě osobně znal, protože jsem už teda nebyl v tom parlamentu, ale, ale ani jeden mě neodepsal. <laughs> Takže, ale Evropský parlament to odhlasoval v této podivné formě. Já myslím, že to není logický, fakt to není. Zajímavým tématem, které tady ve společnosti koluje, nejenom u nás je takzvané MeToo, Není to trochu více spíš o politice, o nějakém záměru určitých skupin, než o tom samotném faktu? A to jsme tady na tom ještě dobře v Čechách. Ne, já myslím, že to je klasická jaksi v akce radikálních feministek, které pořád hledají jako nějaký systém, nějakou metodu, jak to mužský pohlaví prostě očernit co nejvíce A tohle nic jiného nesleduje v podstatě. Já to moc, moc spojuju třeba s Istanbulskou úmluvou, kde se vychází vlastně z toho, že mužský být mužským znamená být agresivní k ženám, pochopitelně. A to je, myslím, trošku no, zkreslený. Pro tohle. Ale ty radikální feministky to takhle vidějí, oni se chtějí těm mužským vlastně nějakým způsobem vyrovnat a taky pomstit řádně. A je s tím problém. No. Vy jste někde prohlásil, že ženy nás muže už vlastně v podstatě nepotřebují. Ano, to já si myslím, že v posledních 20 let se postupně ten význam takových těch mužských vlastností a mužských zájmu a povahových rysů a podobně se vytrácí. A z té rodiny hlavně proto, že žijeme už dneska, my si to někdy nějak nechceme přiznat, my žijeme v dekadentní situaci naší společnosti. A ta je dána prvním jaksi argumentem, a to je nízká porodnost. Vždyť vymíráme. Pomalu, šelí jak vlno, vlnovitě, řekl bych, ale ten trend je jednoznačný. Byť se zdá, že země je přelidněná, že? No a když ta žena porodí za svůj život 1,6 dítěte, no tak ona si s tím 1,6 dítěte rozhodně poda, poradí bez nás. Ale když naše babičky rodily 10-12 dětí, no tak ten mužský musel sakra se činit, aby byl té rodině co platný. Takže to byla trošku jiná doba. Já neříkám, že tu dobu leze nějak změnit, prostě to takhle je. Každá ta civilizace má svůj vrch a svůj konec. Tak nakonec k čemu byly ty děti, když jich bylo 10, 12 a pak jich Většina zemřelo ve válce, že jo? takže to taky není nic tak e, zázračného. Ale fakt je, že teda ten postoj vzájemný těch dvou rolí, mužský a ženský, ve společnosti se hodně změnil a změnil se v nevýhodu těch mužů nepochybně. Ženský faktory se dneska daleko líp uplatňují třeba na trhu práce to je evidentní. A kdo dneska jako se hodně nějak snaží, aby jsme měli nějaký vojáky a nějaký bojovníky a podobně, no tak máme nějakých těch pár vojenských typů, který se prosazují, ale vždycky, když jdu preslovkou a vidím tam ten pomník těch atentátníku na toho Heidricha, tak si říkám kruci, kdyby dneska bylo potřeba v oblec ty mladý muže do tehle uniform dát jim ty samopaly a poslat je, tak to chci vědět, jak by a se to... hrnuli. A jak by to vypadalo? No? To dneska už je prostě pro ty mužský trošku jiná doba. A oni ty muži taky už trošku méně muži jsou. Trochu nám feminizují muži. Trochu nám feminizují. Ono se to vyrovnává. To je v podstatě politika feministek, že muži a ženy jsou to též. Ale i když jsou to muži, kteří jsou heterosexuálně zaměření, jsou to muži, tak přesto všechno to poslední, co by jim bylo, by byla ta uniforma. No, no, kde to, mě to mě vidíte za 20, za 50 let, kam se to vyvíjí, jak, nebo jak se to vyvíjí, kde to vidíte? No, já myslím, že to máme k tomu, co pan profesor Bart jak on se jmenuje, kruci, teď vám to nechci zkazit, ten egyptolog, jak posledně jak udělal tu knihu krásnou to o tom konci těch civilizací, on tam rozebírá ty ty pravěké nebo starověké civilizace, jako byl Egypt jako byly já nevím kdo, už, už no, teď mě nenapadají všechny ty názvy, ale tam to vždycky tak vy, vykulminovalo a pak se to všechno rozvrtalo, ty hodnoty ztratily, jaksi platnost a, a ta společnost přestala existovat. No. S tím vývinem toho muže jako takového, když vlastně feministky dnes se snaží, aby přežili primárně oni nebo oni, tak kde to vidíte za 20, za 30 let? No tak 20, 30 let ještě budeme fungovat podobně jako teď, ale za 100 let už bych to nechtěl vsázet. To by nebylo tak úplně jasný. No. To, je, to je problém, no. Tohle to jako nelze. Tyhle ty časové hodiny těch dlou, velkých celků mají trošku jiný program. Ale uvědomte si, že ty feministky, jako ty radikální feministky, já nechci všechny házet do jednoho pytle, ale ty radikální feministky celou svou historii úpěnlivě ignorují mateřství. Vy se vůbec nebaví o matkách. Jako kdyby nebyly. Oni snad to mateřství chápou jako nějakou chorobu nebo jako jaký zneužití té ženy nebo tak. No ale to přece není pravda. Mateřství je strašně důležitý pro zachování našeho rodu. A my na to jakoby nevhledíme. Dneska, dneska není žádný kult matek. Já si pamatuju takový vojenský kufřík mého otce. A ten tam měl svý takový ty deníčky, co si psali kluci na vojně a to. To každá druhá stránka byla maminko moje a maminko a takhle. Maminka byla strašně důležitá věc. A to se vytrácí. Dneska mám pocit, že tohle, ta, ta oslava, ta, to až zbožňování mateřství nějak upadlo. No. Jak jsme na tom my Češi v průměru... V v Evropě nebo na světě s tím, jestli jsme více psychopatičtější, více sexuálně náruživější v tom měřítku. Jsme na tom dobře? Já myslím, že jsme standardní evropský národ, se že se od našich sousedů, Rakušanů nebo Němců, takže se od nich nelíšíme. Já myslím, že, že v tomto směru si nemáme co vyčítat. No je problém trošku je té moderní civilizace takové to zrelativizování všech výrazných hodnot. Zrelativizování. Takže potom všechno je možný jinak. A teď mě na tom moderním progresivismu mě nejvíc vadí, že se považuje za možné prostě silou vůle změnit například pohlaví. <laughs> ono to nejde. Silou vůle to nejde. No a to je právě ten problém. No, jako nám, když jsme chodili do školy, tak poručíme větru, dešti. To ten komunismus byl na vzestupu. A ti taky říkali, že bude všechno dokonalejší. A tohle nějak se to nepovedlo. No. A tohle to se taky nepovede, zřejmě to je evidentní. Byl byste jako odborník pro zpřísnění trestu pro skutečné devianty, kteří páchají nějaké závažné trestné činy, ať už, za to, ať už si to uvědomují nebo ne? Ne tak trestu. No podívejte se, mluvíme-li o sexuální deviaci, tak mluvíme o patologii. to je choroba. Takže oni, co potřebují, určitě je terapie. A Trest samozřejmě adekvátní a ty tresty, které jsou dneska v trestním zákoníku, u těch sexuálních deliktů rozhodně nejsou nějak podceněný. To, tak, jenom si vemte, že za, za dětskou pornografii můžete dostat až dva roky odnětí svobody. No, kdo si někdy odseděl dva měsíce, tak ví, co to je za trest. Takže já si myslím, že není, není třeba jako zpřísňovat. Co bychom potřebovali, je, aby ta terapie těch sexuálních, ale i těch, těch psychopatů, aby ta terapie byla lépe organizovaná a aby to fungovalo. My například teď máme velké problémy se s uh, obstaráváním některých léků. Hmm v téhle době covidové? Evropská rada nám zakázala sexuální devianty kastrovat, což je teda velmi zajímavé, protože smíme jim píchat všelijaké preparáty, které sice tlumí a mohou nahradit tu kastraci do jisté míry, ale jsou zdraví škodlivější než ten jednoduchý chirurgický výkon. Ale to je prostě, to není nic, co bych chtěl zvrátit, protože to prostě s tím mezinárodním spolkem asi moc nepohneme. Ale jde o to, že prostě ty léky, které bychom k tomu potřebovali, jsou obtížně dostupné. A nejenom teď v té covidové době, ale celkově. Ne, to celkově, to bylo vždycky. To je, to je prostě problém. My máme spoustu preskripčních omezení a nikdo se moc netrápí tím, že organizace těch zejména těch ambulantních ochranných léčeb, je strašně nedobrá. Jako není, nefunguje to dobře tak, aby to bylo průhledné a, a standardní. Je to, je to velký problém, který se bude muset řešit. No. Zrovna tak jsou na tom psychiatři, protože nakonec i ta léčba těch psychopatologických všelijakých e, delikventů, ať už jsou to teda agresoři nebo nějací, nějací zneužívači kde čeho, tak tam by to zasloužilo trochu víc pozornosti ze strany těch forenzních předpisů. Ale to otázka budoucnosti. Vy jste se také řadu let věnoval politice aktivně a jako odborník jste měl možnost do toho nahlédnout. Mění ta politika to prostředí ty lidi i z té psychiatrické, psychologické stránky, mění se jejich osobnost? No, řekl bych, že ne všem, ale takový standardní vývoj té osobnosti v nějaké politické roli, ať už je to se, senátor, nebo poslanec, nebo nějaký ministr, nedej bože, a tak podobně, tak ti lidé někdy mají pocit, že opravdu spolkli šalamou novo lejno, jak jsme to vždycky říkávali, že prostě jsou něčím bytostně lepším, než jsou ti ostatní a já jsem to zažil nejkrásněji v Evropském parlamentu, když jsem tam přišel, tak jeden z prvních bodů, který se probíral v té naší politické skupině, tak byl, bylo regulace profesionálního fotbalu. Mm -hmm. A já jsem říkal, prosím co na tom reagu, co tady parlament evropský má s profesionálním mezinárodním fotbalem. Oni tam hlasovali o tom, kolik smí mít ten mančaft cizinců a, a, jak se má přestupovat a kdo smí reprezentovat, kdo nesmí reprezentovat. Oni nemohli pochopit, že jako poslanecký těleso a ještě navíc jako evropský parlament, který vlastně parlamentem vůbec není, že on nemůže dávat žádné zákony, ten sem tam může něco schválit, ale přišlo mně to až takový nekriticky, jak oni s velkým nadšením hlasovali o těchto věcech, o kterých vlastně ani neměli rozhodovat. No ale to je prostě ten politický takový, to je ta změna, řekl bych, že taková ta ten kult můžu toho... kecat do všeho a můžu všechno změnit a pořádek je potřeba udělat a podobně. No tak je to je to ta politika v tomto směru trochu problém. Politika je taky věc, která nepřináší lidem asi moc takového nějakého pozitivního emočního zisku, protože za politický tyhle vám nikdo nepoděkuje, to, vás, to vám garantuju. To jsou věci, které skončí většinou tím, že, že vás to naštve nebo tak. Ale těch výsledků pozitivních je tam málo. No. Vy jste velmi dlouho byl velký příznivec Václava Klauze. Jestli sledujete tu jeho dráhu, co si myslíte o tom jeho chování v současné době až takovém jako trochu fanatickém odpírání těch současných opatření? Je to z podstaty Václava Klauze nebo je tam nějaká změna jeho osobnosti? No já myslím, že to není změna osobnosti, spíš nerozumím těm, ten jako důvodům, proč je tak radikálně proti těm rouškám například a proč je tak radikálně i proti očkování, proti chřipkám. On sám je v seniorském věku. <laughs> jako nevě, nevidím to jako problém, který by nebyl dokázaný. To očkování přece to lidstvo spasilo před tolika všelijakými nemocemi. Že vůbec nechá bojování proti vakcinaci. Teda. Měl jste třeba nechápu. šanci s panem profesorem Klausem mluvit o tom? Nebo? O tom ne. ne. Ne, Já jsem s ním tak osobně nemluvil dlouho už. A nemyslíte si, že to je buď nějaká snaha vrátit se zpět na politickou scénu, anebo uh, nějaký životní zlom jeho postojích? No, zlom je to jeho názor na tu, na, na tu strašnou pandémii, která jako. U některých lidí, jako je třeba on zřejmě vyvolává dojem, že je to, co si uměle vykonstruovaného. Já si myslím, že to konstrukce není, že to prostě je nezvyklá záležitost, kterou jsme dosud neměli možnost zkusit. Ostatně dnešní mladá generace nemá vůbec žádnou zkušenost třeba s dětskou obrnou, kterou. Eradikovala až vakcinace. To se ničím jiným prostě nedá. Změnit. A není to zase tak dávno, že jo? Není... Co tady bylo tuberkulózí, než se začalo očkovat proti tuberkulóze. Já nevím, to jako opravdu je, mně to přijde až směšný, takový ten boj proti rouškám. Mně přišlo grační, když třeba profesor medicíny bojuje proti rouškám, že to nemá význam. Tak jsem si říkal, i ten chlapec strávil půl svého života s rouškou na operačním sále. Proč ji nosil, když není k ničemu, že jo? Takže já myslím, že tohle jsou takové podivné věci. A na základě není ani ta osobní jako nějaká ambice se buchví jak prosadit, ale je to spíš prostě nepochopení ty situace. Oni ty lidi někdy kritizují celou tu boj proti ty koronavirovým, tyhle, tak mají tendenci říkat, že to prostě tady je potřeba. Tohle mě překvapil ten na staroměstském náměstí byla nějaká manifestace a otevřeme republiku. A oni úplně zapomněli, že všechny státy kolem nás jsou pro nás už v podstatě zavřený. Teď nemůžeme jet normálně už ani na Slovensko. Když se podíváte jako psychiatr na chování těchto lidí, co vás napadne? No i se bránějí zřejmě tomu, strachu, nechtějí si to přiznat, chtějí tak jako udělat z koronaviru chřípečku a rýmičku a takový ty zesměšňovací všelijaký ty. A což jako nemyslím, že je docela spravedlivý vytýkat například těm firmám, které dávají na trh vakcíny, tak jim vytýkají kšefty, no ale no, zdravotnictví je taky kšeft, že no, takhle se to nedá říkat. A ty vakcíny budou užitečné, nepochybně. Já pochybuju, že by se tam dalo nějak jinak zasáhnout. Pane docente, máte ve svém profesním životě nějaký specifický případ, u kterého jste si v nacázce řekl: Tak a teď vrátím diplom, tohle mě totálně dostalo? Je něco takového? No tak, já vždycky dávám k lepšímu takovou story, kdy přišel za mnou takový středně věký podnikatel, ředitel nějakého výrobního závodu. A jsme spolu tak jako mluvili a on sebou měl takového mladíka, tak trochu romského původu. A říkal jsem si, ten se k němu nějak jako nepasuje, ale tak jsem jako tak on mě vykládal, že je ženatý, že má dvě děti a že teda jako biznis běží a že tohle. No ale přived mě toho chlapečka, chlapečka asi tak 17 letého, a říkal, no podívejte se, doktore, já se mám ho přived pro tu. To je můj partner. My se máme rádi, ale on mě pořád běhá za jiným. Vysvětlete mu, že to nesmí že jsou tady pohlavní nemoce, že by mohl něco chytit. Může dostat i AIDS, když si nebude dávat pozor. Tak mu to zakažte. To. Já jsem potom mluvil s chlapcem a chlapec samozřejmě tomu vůbec nenahlížel takovýhle věci. On, on toho pána prostě tak trošku vykořišťoval. Působilo to strašně komicky, že ten člověk vůbec nechápal, že sám žije v takový více méně jako pseudo v skutečnosti, že jo? že vlastně podvádí svou manželku a své dcery a, a teď s tímhletím chlapcem, kterého chce ukáznit a umravnit. Takže bylo taková nevyrovnanost, řekl bych. Ale to lidi jsou schopni někdy takovéhle nízké schopnosti pro realitu. No, tak to je, to bývá překvapení i pro ty psychiatry, řekl bych. Je jich hodně takových případů nebo jsou opravdu jenom zřídka. Neřekl bych, že hodně. Neřekl bych, že hodně, ale v některých kruzích je dost často, že se pohybují v takové jakoby vymyšlené realitě a to je problém. To je něco jako v tom internetovém komunikování, tam je taky virtuální realita, takže, takže ten svět se někdy takhle taky musí projevit. Tak já děkuji, pane docente, že jste přišel za váš čas. Přeju hlavně zdraví a ať se daří. No děkuji, jo. Já myslím, že nějak už to dopadne s náma. S náma dříve narozenýma, že jo. Tak ať se daří a děkuji. děkuji. To byl náš dnešní host, docent Jaroslav Zvěřina.